Čus lidi, mé jméno je Vojta a vítám vás u nové série Pozdraví youtuberů, druhá část. A jelikož s vámi byl minulý díl z nové série Pozdraví youtuberů, tak jsem se rozhodl, že vám natočím druhý díl. No a nebudeme to kecávat a jdeme na to. Čus, tady Proxy a vítám vás u Ask Proxy. Tak jo, zdravím lidi, čau lidi. Takže čus, vítejte u dalšího videa. Ahoj všichni. Bam, čaute tady Gogo. Ahojda, já jsem Jirka. Čaute Luďa, mé jméno je Matuš. Čáko Belo, já jsem Tivena. Ahoj lidi. Zdravím všechny gamerovce a gamerovkyně. Wow, takže čus, zdravíčko. Takže čau negři. Ahoj, já vás zdravím, tady Pedro. Takže lidi, pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud ne, dejte taky like, sdílej, komentuj a tedy však. Pokud chcete i třetí díl Pozdraví youtuberů nový série, tak dáme hranici, trochu to navýším, nevím jestli to dáte, 8 lajků, zkusíme to, nebo víte co, dáme 7 až 8 lajků, pokud tam bude 7 až 8 lajků a výš, tak udělám třetí a poslední, jakoby video z nový série Pozdraví youtuberů. Jo? Takže já se s vámi loučím a čus. Yeah.